to teda koukám, pro koho jsou tady ty svíčičky, 1, 2, 4, 5, je, to pro ten nejkrásnější jarní květ, 6, 7, 8, jo, a ty potičky, no, rukavičky a Leon to všechno hlídá, pro koho pak to je, a knížka nějaká, jo, deníček, to je napsaný, a malá taštička, hoho, to je teda divná myšička, co se to tady všechno připravila, hoho, a vítr fouká, la. Zeptáme se tedy tý jedle, paní jedle, řekni nám, pro koho je to tady ten dar, hoho, no tak já vám to teda řeknu, jo, před 8 lety, 3. prosince narodila se holka překrásná, ten nejkrásnější jarní květ. A proto od té doby slavíme lala s Leonem. Ten nejkrásnější jarní květ. Tada, lala, papa, papa. No, vy se asi ptáte, proč ho slavíme? V prosinci. No, protože to trvalo 9 měsíců, než na ten květ. Jo, bříšku maminky se toto zachumlalo. A protože byl tenkrát krásnej rozvinutý jarní svět, tak říkáme jí Johance, jo, že je nejkrásnější jarní květ. Ale slavíme ji v prosinci, protože se slunce pomalu potom bude vracet a přijde jaro. Tak, kluci a holky, tady máte takový příklad, jak já slavím narození své dcerky. Pořídil jsem jí botičky, jo, ručně upletený babičkama kouzelnýma, jo, aby mohla chodit se mnou v chaloupce, až budeme v Krkonoší. Pořídil jsem jí taštičku, aby se tam mohla dát svoje malý obrázky a básničky a možná i penízky, jo. No a rukavička by nebyla za... A do deníku si to, ty naše vejlety všechny bude moct zapsat, jo. Tak já jí to teda možná pošlu, i když nevím, jestli to dostane. A proto všichni lidi hodní, co jsou, prosím vás, pomožte mi, ať tyhle ty dárečky k Johance se dostanou, mojí dcerce. Tak, Johanko, všechno nejlepší, pa, pa, tada.